Megapixel. Umění fotit. Pojďme se spolu dneska podívat na techniku, kterou bychom si sebou měli vzít do přírody a s kterou můžeme fotografovat a dělat úžasné snímky. První věc, kterou bychom si samozřejmě měli vzít, je batoh nebo brašna, protože tahat celý den techniku je opravdu těžká věc a tyto věci by měly být pohodlné. Tady máme například batoh od firmy Love Pro Flipside 300, který je hodně pohodlný a má prostor pro fototechniku, do kterého přistupujeme skrz zádový vstup. To si samozřejmě ukážeme. Komora je poměrně objemná a vejde se nám do něj veškerá technika. Pro kvalitní fotografii doporučuji samozřejmě vzít si sebou jakoukoliv zrcadlovku. V tomto případě zde máme Canon 760D. A pokud jdeme do přírody a nechceme sebou tahat hodně objektivů, je dobrý si vzít nějaký objektiv univerzální. A tady v tom případě je to Tamron 18 až 270, který nám pokrývá jak široké ohnisko na focení krajin, tak i teleobjektiv na případný krajinný detail, zvířátka a podobně. Pokud s sebou již máme zrcadlovku a používáme výměnné objektivy, tak je dobré doplnit techniku při fotografování krajinou polarizační filtr. V tomto případě zde máme na ukázku filtr s menším průměrem, nicméně polarizační filtr má jeden efekt, který neodstraníte žádnou softwarovou úpravou, a to je odstranění odlesků, nekovových předmětů, hladiny vody a podobně. Krásně nám zkontrastní oblohu a vyniknou nám na obloze mraky. Alternativou k zrcadlovce bývají ultrazoomové fotoaparáty, které velikostí se hodně podobají zrcadlovce, nicméně jsou kompaktnější, jednodušší a lehčí. Ultrazoomové fotoaparáty se dělají i v kapesním provedení. Tady vidíte například 30-násobný zoom ve fotoaparátu Sony. Tato věc funguje velice pěkně, má velice dobrý objektiv a je to pro lidi, kteří nechtějí sebou tahat nic většího a mají fotoaparát pořád v kapse, případně kabelce. V neposlední řadě je dobré sebou mít stativ, protože pokud fotografujeme krajiny, tak je potřeba fotoaparát zastabilizovat a můžete si vybrat z velkého portfolia stativů a samozřejmě jde o to, jak velký stativ chcete nosit, jak těžký stativ chcete nosit a hlavně vám ten stativ musí váš fotoaparát unést. Je potřeba dimenzovat vždy na těžší váhu, protože nikdy u zrcadlovky nevíte, jestli budete používat delší objektiv, široký objektiv, lehký objektiv anebo těžký objektiv. Se všemi těmito věcmi vám samozřejmě rádi pomůžeme na našich prodejnách, ať už v Praze, Brně či Ostravě, nebo popřípadě přímo na www.megapixel.cz.